Dobrá, takže ještě jednou analýza nákupního košíku z analýzy servisy z Power BI. Moje jméno je Jiří Neoral. Tady na mě máte kontaktní iniciály. A v prvé řadě bych rád poděkoval sponzorům, protože bez nich bychom tady nemohli stát, či sedět, či pololežet. Protože tahle akce, jak všichni víte, je pro účastníky zdarma. Máme tady kafíčko, máme tady jídlo. A to by se nemohlo konat bez sponzorů, takže velké díky. Jak jsem si to já rozplánoval? Nějaký rozvrh tady té přednášky, logická osnova. V prvé řadě bych rád zmínil, proč jsem si vybral zrovna tohle téma na přednášku. Co se týče analýzy nákupního košíku, tak nad čím se zamyslet, než se do toho začnete pouštět bez ohledu na technologii. A potom, protože se jedná o reálný business case od nás z firmy, tak jaké jsme měli požadavky, protože od požadavků se potom odvíjí to řešení. Pokud zbyde čas, já budu ukazovat samozřejmě nějaké skripty už v průběhu podle času, tak možná to potom vyklikám celé od začátku do konce, zkrácená, zjednodušená verze, jako jedno velké demo a určitě zbyde i čas pro otázky, snad i odpovědi. Mám to držet trošku kusy. Ano, dobře, Pavle. Takže proč tahle přednáška? Jak jsem zmínil, dělám v retailové firmě a byl to teda skutečný business case, skutečný problém, který bylo potřeba řešit u nás ve firmě. Takže jenom krátce o naší firmě, tak jsme prodejce elektroniky, působíme ve více zemích světa, prodáváme zboží jak online, tak v kamenných obchodech. V Česku momentálně nemáme žádný biznis zastoupení, historicky tak naše firma tady vlastnila Electroworld. Takže jedná se o prodej elektroniky, hlavně v UK a severských zemích, jak online, tak v obchodech. Další takový důvod, kromě toho, že jsem to dostal zadané, tak když se mluví o analýze nákupního košíku, tak většina lidí si možná představí nějaké strojové technologie pro strojové učení, machine learning nebo třeba ERKO, ale tam můžete narazit na několik problémů. Například je to úplně jiný svět. Vy jste pravděpodobně, když jste přišli na SQL Saturday, doufám, kdo z vás pracuje s ERKem jako rutině, že by to byla hlavně vaše náplň? OK, je vás pár. Kdo pracuje hlavně se SQL serverem? Takže ten zbytek. Takže to je přesně ono, že v těch týmech business problém, analýza nákupního košíku může být zajímavá pro kohokoliv, ale ty technologie, které na to pustí, pro většinu lidí museli byste se učit něco nového, museli byste sehnat lidi, kteří to umí. Což samozřejmě všechno jde. Jak se to naučit, tak sehnat někoho, kdo to umí, ale otázka je, jestli na to máte rozpočet, jestli na to máte čas a tak dál. Takže jsem si řekl, možná ostatní řeší podobný problém, respektive stejný problém a můžu se podělit o to, jak jsme k tomu přistoupili my u nás ve firmě. Takže teď pár věcí k zamyšlení. Než se začneme pouštět do nějaké analýzy nákupního košíku. Co vlastně můžu uchovávat nebo sledovat o chování zákazníka? Jako jeden velký faktor určitě zákaznická perspektiva. Pokud člověk něco kupuje online, tak asi pravděpodobně musí, pokud chce to zboží dostat, vyplnit nějaké registrační údaje, minimálně třeba doručovací adresu, kontaktní údaje. No ale co jsem schopen sledovat o chování zákazníků, pokud nakupují v kamenném obchodě? Pokud nemá takovou tu kartičku, které si kvůli slevovým voucherům vypne na kase, tak chci, abyste mi načetli body, tak nezanalyzujete o tom chování konkrétního zákazníka nic. Taky, i pokud se bavíme třeba o online nákupech, tak záleží vždycky na typu toho obchodu a vůbec sortimentu zboží, jak často v tom obchodu ten zákazník nakupuje. Něco jiného je, pokud kupujete potraviny, které házíte do toho košíku každý třetí den a
něco jiného, pokud kupujete elektroniku, kterou, jak často kupujete online elektroniku? Dvakrát do roka, třikrát do roka, čtyřikrát do roka. No a potom vůbec ten pohled, jestli ten váš nákup je reprodukovatelný na někoho jiného, protože každý jsme unikát, takže já se s váma podělím o svůj poslední online nákup. Byly tam tablety do myčky, byla tam čelovka, byly tam brýle s černým sklem, nočník, a to poslední, co to bylo, to jsem zapomněl, ale představte si, že uvidíte takovýhle nákupní košík, pustíte na to stroj, jaký z toho odvodí závěry. Takže potom, až někdo hodí čelovku do košíku, tak mu to nabídne třeba ten recommender nočník. Protože když jdete vyhrát do lesa, tak ho zjevně potřebujete. Ale když na to pustíte zkušenýho analytika z biznisu, tak tento je schopen jednoduše rozkrýt, protože vidí, že se ostatníma položkama v košíku snažíte zakrýt právě ten nákup toho nočníku. Podobně jako když si v 15 letech jdete kupovat alkohol, tak si koupíte tu peppermintskou, ale necháte si to zabalit jako dárkový koš ještě se salámem a s bramůrkama. To je něco, co ten stroj asi těžko pochopí, ale analytik ze strany biznisu třeba ano. Takže to je ta zákaznická perspektiva, ten zákaznický pohled, nad čím se zamyslet. A i vlastně ten sortiment, nemám to tady na slidech, ale ten sortiment, představte si, že kupujete třeba baterku do telefonu, 3 roky starý model, pak vám ten e-shop začne nabízet, nechcete si k tomu vašemu 3 roky starému modelu ještě koupit třeba krásný pouzdro, to je jedno, že vám ten model už dávno rozbilo dítě, ale nechcete třeba kryt natvrzené sklo, to ten stroj nepochopí, váš sortiment se může obměňovat a to, že někdo něco koupil v historii, ještě neznamená, že to koupí ten člověk, nějaký zákazník znova. Druhý pohled pro to zamýšlení, ten už jsem trošku zmínil, tak je ta technologická perspektiva. Které technologie máme k dispozici a jsme s nima schopni vůbec pracovat? Tak pár z vás tady pracuje třeba s tím Rkem, možná někdo z vás ještě s machine learningem, většina z vás s SQL serverem. A potom je otázka, co můžete třeba pořídit nového, naučit to lidi. A v neposlední řadě i, jak to vlastně, kdo to bude používat. Bude tu analýzu toho nákupního košíku používat dál stroj, nebo to bude člověk, který musí analyzovat, co lidi kupují pohromadě, aby třeba navrhl slevovou akci před Vánocema jako nějaký na výhodný balík. Takže jak budou ty výstupy konzumované, jestli člověkem, strojem, nebo třeba oboje? A co se týče informací o zákaznících, tak určitě mám to tady poslední, ale není to nejméně důležitý bod. Co vlastně můžu dlouhodobě uchovávat o zákazníků? Tím se bude zabývat aktuální téma GDPR, General Data Protection Regulation, což vlastně tady nahrazuje v rámci Evropské unie zákon o ochraně osobních údajů. Takže my třeba BI vyloženě zákaznické informace neukládáme pro účely BI. E-commerce platforma toto samozřejmě kvůli fakturacím a tak doručování zboží nějak sbírat musí, ale my zákazníka jako takového přímo neukládáme. Takže proto naše řešení, jak vlastně vypadaly ty požadavky. Požadavek byl na interaktivní report, který budou používat lidé. Budou moct klikat, měnit nějakým způsobem vstupní parametry, protože bude potřeba měnit akce, dávat dohromady třeba balíky výhodných nákupů v různých obdobích roku. Každý ten člověk může mít potom svou oblast odpovědnosti, takže byly tam požadavky třeba i na zabezpečení, že člověk odpovědný za bílé zboží má vidět jenom svoje produkty, ale to, co se prodával s tím i přes ostatní kategorie. Chtěl po nás ten biznis sledovat několik hlavních klíčových ukazatelů biznisu, převážně prodanou částku, obrat, marži, počet kusů, nějaké další.
Tady je ten bod, co jsem zmínil o zabezpečení, takže aby ty svoje primární, aby viděli jenom svoje primární produkty. Pokud mám člověka odpovědného za velký televize, aby ty primární produkty viděli jenom z velkých televizí, ale ty související produkty cross další kategorie. No a vůbec nějaká schopnost toho člověka potom měnit vstupní proměnné, porovnávání s předchozíma obdobíma, měnit třeba kanál toho prodeje, co nabídneme jako výhodný balík pro e-shop, co pro obchody, no a mít možnost zacílit i třeba na vyloženě nějakou geografickou oblast. To všechno interaktivní analýza člověkem. A ideálně potřebujeme to včera. Takže učit se novou technologii nějak nebyl čas. Možná jste tady ten poslední business requirement taky někdy měli. Takže technologický výběr, po kterých technologiích jsme sáhli. Tak, protože ty data máme v datovém skladu o těch nákupech na úroveň transakce, bylo to jednoduché. Vzali jsme SQL server a na tom SQL serveru bylo potřeba jenom vytvořit nějaké struktury a ohnout ty data do podoby, aby se nad nima dal postavit jednoduchý analytický model, v případě report. Takže připravit si nějaká buď výučka nebo selekty, protože to chtěli interaktivně a aby se toho nebáli a aby to bylo barevný, tak určitě dobrý kandidát na ty reporty bylo Power BI. Byť šli by použít i reporting services a určitě pro schopného uživatele Excelu, tak by se dalo použít i přímo nějaké připojení a ad hoc analýza přes Excel. Takže se tam nabízela i mezivrstva. Ještě nevíme, kolik výstupů, kolik typů výstupů tady z toho řešení budeme potřebovat nabízet. Ale chceme něco recyklovatelného, mít možnost napojit tam Excel, Reporting Services, Power BI a nemuset to potom měnit a přebouchávat tu logiku jinam. Tak se nabízelo tam udělat mezivrstvu, a to byly analytické služby SQL serveru, protože ty jsou schopné tohle všechno pokrýt. A další takový důvod byl, i pokud bychom chtěli udělat jenom jednorázovku přes Power BI, tak mohli byste narazit na nějaká omezení na velikost dat, které do Power BI jste schopni nacpat. Pokud máte těch dat víc, tak je tam, bylo tam pro datový model maximální velikost souboru 1 GB, pokud nejste zrovna z té skupiny uživatelů, kteří mají k dispozici Power BI Premium, kde nevím, jestli ten limit se nějakým způsobem pohnul. Tím, že data zůstanou u nás v on-premises prostředí, tak můžeme ty data aktualizovat. Jak často bude potřeba a ta velikost může být taky relativně jakákoliv. Power BI Premium nemáme zatím, takže tam by se to použít nedalo. Ale na rovinu, pokud nejste kamarádi s analytickými službama, tak dalo by se tuhle poslední vrstvu vynechat. Dalo by se to postavit celý na SQL serveru a v jaké potom technologii byste dělali ty výstupy grafické, tak to už je potom na vás. Dalo by se to postavit čistě jenom nad Power BI a to je dostupný komukoliv zadarmo, pokud to budete mít jenom na desktopu. Ty analytické služby nám umožnily na to pustit i ostatní nástroje. Takže to řešení, napřed tvorba logického modelu. Chci analyzovat prodeje, podle čeho ty prodeje chci analyzovat. Takže máme tady, takhle jsem to navrhl, máme tam tabulku prodejů, co jsou v podstatě fakta. Chci ty fakta o prodejích analyzovat v čase. Chci analyzovat produkty, ty produkty budu chtít analyzovat podle kanálu prodeje, což si můžete na úplně té nejjednodušší úrovni představit jako nějaký mix toho, jestli to je online nebo obchod, plus geografická lokace. Kanál tak je v podstatě pro nás značka a cost center tak je fyzický obchod, vyloženě adresa, město. Takže takovýhle logický model podle těchto věcí bych chtěl analyzovat nákupní košík. Podle produktů, produkt tady figuruje dvakrát. Je tady produkt primární, tady ta tabulka dole, a
produkt, který je jakoby vyskytuje se spolu na transakci, to je označené jako attached produkt. S tím, že byl ještě požadavek omezit primární produkty nějak, aby každý se dostal jenom k tomu, na co má nárok. Attached produkt může vlastně ten uživatel analyzovat všechno, co se prodalo s tím jeho primárním produktem. To by měl mít možnost vidět. Logický datový model by vypadal takhle a v podstatě vychází se z jednoduchého selektu, kde vybírám z tabulky prodejů klíče na tady ty související dimenze, sumuju ty moje základní klíčové ukazatele biznisu, jako je částka z daní, částka bez daně, marže, počet kusů, grupuju. Tohle, když se podíváte, CTEčko, Common Table Expression. V dalším slajdu vybírám tady z toho Common Table Expression, kde jsem si načetl vlastně na ty transakce, které mě zajímají, ještě by se to tady dalo omezit v čase třeba na poslední dva roky. Tak vybírám z toho Common Table Expression všechny data, dávám tomu alias PO jako primary, joinuju na to přes IDčko transakce to stejné Common Table Expression a tím se mi tam vlastně roznásobí řádky. Kvůli čemu to dělám, aby mě tam figuroval potom dvakrát ten produkt. Jednou jako produkt primární, jednou jako produkt související. Dávám tomu jednu společnou hlavičku s klíčema, jako je ten kanál, chain, datum transakce, kdy k tomu došlo, ID obchodu. Díky tomu, že tam ty řádky množím, protože na jedné transakci můžu mít ty produkty tři, a tady to mám jenom přes ID transakce, vyskytne se mě tam ten produkt primární, pak ten primární produkt na straně attached znova a vyskytnou se tam i produkty další, které se vyskytovaly na stejné transakci, tak si tady potom ověřuju, že ta primární částka, pokud ten primární produkt a ten attached produkt jsou stejné, dávám tam částku, jinak tam nedávám nic. Tím se vlastně vyhnu tomu, aby se mě namnožila celková suma skutečných prodejů. A potom obdobným způsobem, tam, kde ty dva produkty jsou rozdílné, naopak vyplňuju jenom ten attached sale, co je ta přidaná hodnota na té stejné transakci. Takže v podstatě select, který byste po nevím, jak dlouhé době, ale něco podobného byste vymysleli prostě v SQLku, třeba i sami. A potom byste k tomu přidali akorát trochu DAXu, kde byste počítali v datovém modelu sumu prodejů a nechtěli byste, aby vám ty primární prodeje reagovali na tu dimenzi attached product, když tady vrátím logické schéma. Tak když já budu počítat primární prodej, což je ta skutečnost, kolik se toho prodalo, tak nechci, aby mě to reagovalo, byť je tady jakási relace na attached product. Obráceně nebudu chtít, aby mě ty související prodeje reagovaly na ten produkt primární. No a potom už nad tím postavit akorát nějakou prezentační vrstvu, takže vám ukážu ten finální produkt, což je Power BI report, který vypadá takhle. Snad tam bude něco vidět. A po pravé straně mám slicery, kde můžu vybírat jednak časový období. Dalo by se ty data omezit. Já jsem si ty data musel našídit, abych vám neukazoval samozřejmě reálný prodej, to bylo největší část přípravy na tuhle přednášku byla našídit data, tak abych tomu vůbec mohl ukazovat. A ještě jsem se úplně nerozhodl, jestli se o to potom s váma podělím o konkrétní skripty. Je to pravděpodobný, že nějakou formou, jo. A postavil jsem to nad Contoso Retail Data Warehouse, což je vlastně podobná demo databáze, podobný typ biznisu, jako máme u nás. Takže to, co tady vidíte, jsou komplet demo data, abych vám to mohl ukazovat. No a první záložka, jaký jsou skuteční prodeje
částka zdaní, počet kusů, marže. A vidíte, že primární prodeje jsou nějaké tady 3 miliardy. Attached je blank zatím. A to je z toho důvodu, že když mám vybranou celou produktovou hierarchii, tak co byl ten doplněk k té celé vybrané produktové hierarchii? No, tam už nic nezbylo. Takže mi to zobrazuje prázdnou hodnotu a to je to, co se děje zde v tom DAXovém vzorci, že to počítám nad všechny vybrané attached produkty, kromě těch, které jsou produktem primárním. To, co mi zbyde. Takže já musím v prvé řadě, aby se mě vůbec zobrazovaly nějakým způsobem ty související prodeje, omezit primární produktovou hierarchii. Takže když tady vyberu ve sliceru produktovou kategorii třeba audio, tak by mi to mělo dopočítat, že k primárním 37 milionům se ještě prodal přílepek 334 milionů v té demo číslech. A pokud bych zafiltroval to audio ještě třeba na nějakou podoblast, třeba oranžový Bluetooth sluchátka, růžový, tak k růžovým sluchátkům už se potom prodalo jenom za 2 miliony, protože takový sluchátka už potom skoro stačí. K půl milionovému obratu 2 miliony přílepek. Vymažu ten filtr, vymažu filtr přes kategorii, čímž dostanu tady do toho hlavního přidaná hodnota prázdná, ale můžu si zvětšit do focus módu tu tabulku s prodejema a tady zase vidíte obdobně. Na sloupcích mám přílepkovou kategorii, na řádcích mám hlavní kategorii. Tam, kde se mi to potká v průsečíku, audio s audiem, tam je prázdno, ale k audiu, jak se prodávaly třeba kamery, tak to vidím tady v tomhle čísle v průsečíku. Jak se k audiu prodávaly mobilní telefony, zase vidím tady v průsečíku, vidím to tam vyjadřený jak procentuálně, tak to tam vidím jako absolutní číslo. Jak se k audiu prodávaly počítače, a umožňuje mi to tady i drillování. Takže když já k audiu kliknu na audio pravým tlačítkem, dám drill down, tak vidím na další úrovni, že k audiu se prodalo potom ještě k Bluetooth headphones, nějaký kamery a vidím to tady rozlišení na další úrovně. Samozřejmě díky Power BI mi tady funguje cross-filtrování mezi tabulkama, mezi objektama. Takže když já kliknu na něco, abych neměl jednu velkou plachtu, která vládne všem, tak mám ty tabulky raději 3 a co vyberu v první tabulce, tak to mi zafiltruje i ty tabulky ostatní. Takže když kliknu na audio, vidím audio i u počtu kusů a u marže. A záleží pro toho analytika potom jenom, co je pro něj to stěžení a odkud chce tu analýzu začít. Takže dalo by se potom k primárním prodejům podle částky, kde nejvíce se prodávaly teda Bluetoothový sluchátka a můžu se podívat, jaký byly třeba marže nebo počty kusů právě tady pro tu kategorii, primární, sekundární a tak dál. Potom, když se přepnu na další záložku Attachment Detail, tak to je zase tabulka, nahoře mi zobrazuje nějaký prodeje primární. A když na cokoliv kliknu v té primární tabulce, tak se mě dole zobrazí, co se prodávalo s tím. A můžu prostě klikat, můžu analyzovat. A můžu prakticky všude drillovat. Dole je třeba i brand, značka, takže pokud bych si tady vybral nějakou kategorii, jako třeba plácnu iPhony, tak co se prodávalo za značky k iPhoneu? Byly to zase no-name věci, nebo to bylo zase od Apple?
Takže dává to tomu člověku prakticky takové jako předdefinované pohledy. I včetně třeba, pokud si tady vyberu nějakou kategorii a podkategorii, kde skončily prodeje audia, podkategorie, tady nějakého toho MP5 přehrávače. Přes časové průběhy, které potom najdete například zde, v tabulárním provedení a top produkty, které se prodávaly zase s vaší nějakou primární kategorií a třeba primárním produktem. Takže jsou to předdefinované pohledy podle toho, jak my jsme dostali nějaký business požadavky. Report by mohl vypadat klidně úplně jinak, záleží, co by po vás ten business chtěl, ale úplně komplet všechno to vlastně vychází z nějakého takového jednoduchého dimenzionálního modelu, který je postavený konkrétně na technologii SQL Server Analysis Services, protože to bylo potřebovat rychle, tak v tabularu. A i díky tomu, že se tam jde na hodně detailní informace, tak multidimenzionální model, ten je dělaný spíš na ty agregované čísla, než chci jít až na nějakou položku na transakci, alespoň tak to sám vnímám, tak všechno vychází tady z toho jednoduchého datového modelu. Tím, že jsou pod tím analysis services, tak čeho dalšího jsem tím dosáhl? Můžu dělat nějakou analýzu přes třeba Excel, pokud se mě podaří do ní dostat. Souhlasím se vším. Tak na záložce data tady můžu přidat nový připojení, možná existující, ne, radši nový. From other sources, from analysis services, tečka lomeno SQL 2017. A tady bych se měl mít shopping basket analýzu, model, finish. Takže v závislosti na požadavcích můžu dohledat prakticky cokoliv. Vlastně vybírám tam už věci, které už jsem vám ukazoval. Primární prodeje, primary sales excluding VAT, sekundární prodeje, ad hoc analýza jednou ruku se dělá špatně. Takže tady vidíte zase primární prodeje, etc. sales se nezobrazují, jakmile si tam dohledám produktovou hierarchii. Hodím na řádky, tak už vidím k primární kategorii, jaký potom byly doplňující prodeje. Dal by se tam přidat filtr přes kalendář. Jenom třeba pro rok 2007, nebo zrušit filtr, vrátit roky všechny, udělat rozpad, jak se to vyvíjelo v jednotlivých letech, přidat tam třeba meziroční srovnání, nějaké trendy. Ty analytické služby mě potom umožňují velmi rychle nad tím postavit i pohled, který třeba není hotový v tom Power BI reportu. Takže tohle jako by bylo ten účel, čeho jsme se tam snažili dosáhnout. A to, co tam bylo vevnitř, tak bylo pár SQL dotazů, trochu DAXů, DAXů poněkud víc, ale potom pár vizualizací v reportu a doneslo to docela dost flexibilní řešení z pohledu potom té analýzy. Dalo by se říct, že 0% programování, pokud nepovažujete psaní SQL za programování a pár vzorečků DAXů, bez nutnosti učit se úplně novou technologii. Možná. A to si zodpověste sami. Tak, čas na end-to-end demo
Tak asi určitě je. Takže já to zkusím položit ten mikrofon a budu teda víc klikat. Zeptal bych se, máte v tuto chvíli k tomu nějaký dotaz? Gigabajtově, řádkově, tyjo, z hlavy teďka nevím, ten produkční, tady mám nějakých 100 milionů řádků. A určitě by se to vylezlo ještě pořád do Power BI díky column store compressi, tabulárně. Ještě kolik to trvalo postavit? Celý to dá dohromady? No tak týden na vývoj a 80 mendiů na data testing, který je momentálně ještě in progress. Jednou na tou dimenzi nebyl ze strany biznesu tlak na analyzování podle různých datum, datum objednávky, datum odeslání, datum zaplacení a takovýhle. Tak jste si vyslyšeli s tím jeden datum? Byl tam datumový filtr vlastně na možnost volby toho období, ale určitě by se dalo z toho dostat i jiný pohled. Že ten tam zatím nevyvstal, byl popsaný asi 10-stránkový, 15-stránkový dokument, kde byly napsané veškeré user stories, tohle chceme jakoby pokrýt a na základě tomu to bylo ohnutý, ale zase díky tomu modelu tak je to flexibilní určitě na rozšíření, co se týče těch výstupů. Jak jste z každého druhá zjistili, co je ten hlavní produkt, co jsou ty přidané? No ten jsem si vlastně já definoval v rámci toho selectu toho joinu, když to tam vrátím. A možná to bude vidět teďka při tom end-to-end demo, protože ten select skopíruji. Jo, že já jsem si vzal všechny prodeje. Když vznikne velká matice, ale potom každý zákazník chtěl ten svůj hlavní produkt, který si přišel, kdyby tam přišel já, koupil jsem si ty soukátka a ty další čtyři produkty, co jsem nakoupil, byly tu vedlejší. No. Ale dá se to nakombinovat jako všechno se vším, ale pro vás je důležité, bylo to právě bylo to právě všechno se vším, s tím, že každý ten produkt na té transakci byl v jedné chvíli primární a ve všech ostatních výskytech byl tím sekundární. Takže pro prodejce, no pro no? Product manažera Bluetoothových sluchátek, to byl hlavní prodej, tady ten jeden košík, a pro produkt manažera toho Braille byl zase hlavní, byly ty Braille přesně z tak. Toho jednoho samého prodeje. Přesně tak. Přesně takhle to jakoby vzniká s tím, že míří k tomu motivu toho zákazníka, on primárně přišel pro sluchátka a odnesl další tři věci a nepřišel primárně pro tu jednu z těch tří věcí, aby si odnesl ty sluchátka. To jo, ale to už zase takhle jakoby nerozlišíte. Mě to zajímá jakoby z pohledu, který produkt je pro mě primární z pohledu té analýzy, že chci kupovat, protože vím, že chystám velkou akci na velký televize, přemýšlím, který model nabídnu a co se prodávalo k alternativnímu modelu třeba v loňském roce ve stejném období. A chci k tomu doporučit potom alternativní produkty, takže pokud se plácnu dobře prodávala malá televize 32 palců v určitý cenové kategorii a já bych chtěl nabídnout srovnatelnou televizi a vím z loňského roku, potřebuju vědět, co se s tou, takovým typem produktu prodávalo loni třeba. Tak mě zajímá, co se k tomu prodávalo jako ten přílepek, jestli to byly kabely, když kabely, tak jaký kabely, mám takový kabely ještě pořád na skladě, nebo mám nějakou náhradu za tady tenhle typ zboží. Je fakt, že to asi nefunguje obráceně, že jo, k televizi asi bylo prodáno hodně kabelů, tak to tam bude hodně jako ten sekundární, když to ke kabelům se asi neprodalo hodně televizí. To máte naprosto opravdu a to je přesně to, co jsem se snažil tady zhrnout v tom úvodu, v té diskuzi, ohledně toho, jak ten biznis vlastně funguje. Tady prodávám elektroniku, takže na to musím koukat jinak, než když prodávám ty potraviny. Jo, že asi těžko budu nabízet recommenderem a to by ten stroj mohl klidně udělat. Tak ten člověk si hodil USBčko i kabel do košíku, tak co bych mu tak jako nabídl? Nechci si koupit tady telefon za další 10 tisíc, protože vím, že to skončilo spolu na transakci. Jo, ale to je právě něco, co ten člověk minimálně podle mě v té první fázi je schopný líp rozlišit, aby mohl potom nabídnout. Tohle teda dáváme jako výhodný balík třeba 3-4 produktů, který půjdou pohromadě. No. Takže jak aktuální tam jsou ta data v té produkci a jak se tam dostávají? Aktualizujeme denně. Takže tam jsou třeba 4 hodin starý data? Máme tam, máme dvě kostky, jednu máme jakoby intradenní pro sledování
prodejů v rámci daného dne. Tam by to asi nikdo nestihal jako lidsky analyzovat. A vůbec asi i pro tu analýzu toho nákupního košíku, tak vás zajímá nějaký další časový období. A tam to spoždění jeden den si myslím, že není vůbec problém. Takže konkrétně tady pro tohle řešení aktualizace jednou denně je produkční záměr. Dělat to častěji by bylo zbytečné vyčerpání zdrojů jako výpočetních. Všichni co? Ne? OK, takže já jsem si to pomenoval jako primární, protože to je ten primární produkt z pohledu analýzy, dobrá připomínka. Ten attached, tak to jsou ty související položky na transakci. Propojuju to na základě nějakého transakční key, což je nějaké to číslo objednávky a něco takového byste asi každý potom vypotili ze svého vlastního zdrojového systému. Takže já tady teďka mám tu databázi, konto se retail data warehouse, to se dá stáhnout normálně z internetu. Přímo v té databázi Contoso Retail byste našli tabulku online sales. Která obsahuje informace jako třeba online sales key, tak to je nějaký primární klíč, ale je tam sales order number, což je IDčko objednávky, to je ta samotná transakce. Najdete tam pár klíčů, najdete tam datum, kdy se k tomu, kdy se ten prodej vlastně stál. Najdete tam metriky jako částka, kusy a potom nějaký další položky. Já jsem musel teda ty data přiohnout do takové podoby, aby se to krylo s těma názvama sloupců, tak jak je máme u nás, protože jinak by to nemohlo fungovat, takže já jsem si to tady jenom nějakým způsobem našidil, takže potom moje invence, tady ty výučka sales, protože tady v té databázi demo není nic jako chain key, tak jsem tam nacpal měnu, do kanálu jsem nacpal obchod, aby datový typy odpovídaly, tak pár dalších věcí, ale udělal jsem si tady teda pár databázových pohledů, který mě jenom přeměnovávají sloupečky prakticky a dostávají tady takové logiky, aby to vypadalo pokud možno jako ty naše data. Takže mám tady dim chain, channel, cost center, date, product a sales. A nad tímhle už já potom můžu psát, takže když si tady napíšu nový dotaz, skopíruju si tu první část selectu, common table expression, kde ve From Clausuli mám to svoje databázové výučko a spustím jenom ten select zatím. Tak je tam nějakých 120 milionů záznamů, myslím, v tabulce. Tam mě chybí závorka za common table expression. A možná jsem to ani musel pouštět všechno. Když je to zhruba, tak je to v podstatě jedno. A tohle by měly být teda ty prodeje a mělo by to být seskupený na úroveň produktů, transakce, nákladového střediska, datum, eventuálně ještě do toho kanálu a chainu. Tam rovnou nakopíruji i tu druhou část dotazů. Slyšíte mě i bez toho mikrofonu, když budu řovat takhle? Se opravdu hodně špatně píše. Je mě slyšet tak vzadu? Tyjo, jsem teďka 3/4 hodiny nepoužíval ruku. Kromě držení. Takže tady dochází vlastně k určitému roznásobení řádku na základě té transakce a já si to tady schválně skopíruju jenom nějaký IDčko, který se tam možná vyskytuje víckrát, té objednávky a přidám to do toho dotazu jako filtr. Transaction key je rovno tady to IDčko, aby jsme z toho dostali jenom pár záznamů.
Takže zatím, co to běží, tak můžu popisovat ten dotaz, když to tady vidíte. A error converting data type varchar to numeric. Ten to key asi je. Jo, to jsem měl tady dát ještě. Do vozovek. Takže tohle je vlastně jenom jedna objednávka, co se tam jakoby prodalo. Když bych vzal jenom ten zdrojový dotaz, který mě teče ze surových dat, tak tohle jsou vlastně ty položky na jedné transakci. Tady máme transakční key, který je stejný, sales exvat, nějaká částka a potom ty další položky za jinou částku. Takhle tu transakci máte uloženou nějak v tom zdrojovém systému. No a já potřebuju, tak jsem si zrovna vybral položku, která má 6, nebo transakci, která má 6 položek. Pokud bych vzal všechny související kombinace, tak mi to vychází na kolik? 630? 630 kombinací. Potřeboval bych, aby tam vždycky ten jeden produkt byl v té roli primárního, takže když ještě to zafiltrujeme na produkty 418, tak u té 418 potom chci vidět všechno ostatní jenom v té roli attached, až to pustíme jako celek. Kolik z toho vypadne řádku? 630, tak jak jsem říkal. A product key, vidíte, že ho tady mám v té roli produktu primárního. 418. Tam, kde se mě potká 418 se 418, tam zobrazuju primární částku, jinde ne. Protože jinak bych si namnožil aktuální data, ty skuteční. Zase naopak, kde 418 je primární produkt, ale ten attached produkt v kombinaci je jiný, tam zase naopak nevyplňuju tu přidanou hodnotu, ale zbytek. Prostě si to tam rozdělím, namnožím, no a mám to tam dvakrát. Jednou v té roli primárního produktu podle product key, po druhý vlastně v rámci toho attached produktu, co jsou ty ostatní. Když bych zaroloval dolů, tak tady zase ta 537 IDčko v roli primárního, má vyplněný aktuál, ale tam, kde je jiný v té kombinaci attached produkt, tak zase, aby se mě tam ty data nemnožily. No a nad tady tím selectem už potom můžu akorát vybudovat nějaký jednoduchý dimenzionální model. Dalo by se na to použít čistě Power BI. Ty analysis services byly použity vlastně kvůli velikosti dat a možnosti napasovat to i do jiných technologií ten výstup než Power BI. Takže já si tady zvolím zdrojový data z SQL serveru. Server lokální SQL 2.16. Budu používat datový import. A z toho svého z té databáze, tak tam natáhám ty dimenze, které budu potřebovat. Což je to cost centrum, datum, chain, channel, product. Ty rovnou naloaduju. Mohl bych si je potom poličtit, přejmenovat. Chain channel. Date. Product. Mohl bych si tam potom ještě dotáhnout z toho stejného zdroje.
anebo nemohl, ale musel, a musel by si tam ten stejný produkt dotáhnout ještě jednou. Ten můj seznam produktů a bylo by to, akorát bych si ho potom natáhl ne jako produkt primární, ale jako produkt attached. A v poslední řadě bych si tam mohl dotáhnout tady ten můj hlavní select. Konto si dojít tady do DV. Takže získání dat z SQL serveru, a zase tam ten server napíšu. Bude to import, ale vložím to jako SQL příkaz. Potvrdím. Smazal jsem ten filtr na tu transakci jednou. Myslím, že ano. No a tady to bude chvilku načítat. Díky tomu, že už tak je těch transakcí docela dost a ještě si je množím těma všema možnýma kombinacema. A tam jsem právě předtím, než jsem se do toho pustil v produkci, tak jsem měl trošku obavy, kam až se vyšplhá ta maximální velikost modelu, a tam jsem věděl, že bych mohl narazit na Power BI limit. Na ten 1 GB na Power BI soubor, tak i proto jsme sáhali po té mezivrstvě analýzy services ještě. Tak, dáme load. A mohl jsem si to rovnou přejmenovat z série 1. No a nějakou dobu to tam asi poteče. Potom na záložce relationship bych mohl mezi sebou logicky propojit ty tabulky, ale díky tomu asi to stejně stihnu vyklikat celý. Takže možná si můžeme nějakým způsobem víc ještě okomentovat tady ten hotový model. Protože přece jenom ta tvorba modelu je taky, aby vám potom pasovaly ty vzorečky na sebe. Musíte si to hezky přejmenovat, poličtit. A na to tady v těch zbývajících 7 minutách asi není úplně čas. A asi to není ani účelem. Takže kdybychom se podívali do analýzy services na partitions, tak tady už jsou napsané veškeré selecty. Tohle je ten select hlavní, který máte i vykopírovaný ve slidech. Co se týče těch prodejů, mám tady select pro produkty, což je jenom select hvězda from viewčko. Vím, že hvězdičky patří na nebe a ne do selectu, ale kvůli rychlosti jsem to udělal takhle škaredě. Attached produkt je v podstatě to stejný. Select hvězda from produkt. V datovém modelu jsou potom vytvořené určité hierarchie. My se podíváme tady na záložku diagram. Zvětším si produktovou hierarchii těch propojených produktů, tak je tam 7 úrovní produktové hierarchie, tak jak to máme u nás, plus nějaké další atributy, jako je třeba značka. A nad tímhle už by se potom dal dělat jenom ten výstup. Takže když já si tady ještě otevřu jeden další Power BI dokument, tak místo toho, tak jak jsem teďka používal metodu data import, tak byste použili živý připojení a pak jenom, tak jak přes Excel, klikáte tu grafickou reprezentaci. Takže položka home, get data, analysis services a bylo by to tečka lomeno SQL 2017, connect live, živý připojení, shopping basket, vyberu si tu
vyberu si model a tady, co jsem používal hodně v tom hotovém dashboardu reportu, tak je tady ten region Matrix, kde můžete dát nějaké skupiny na řádky, takže tam by se nabízely třeba ty produkty, primární produktová hierarchie zatrhnu. Na sloupce můžu potom přidat ty související prodeje a jako hodnoty záleží, co vás zajímá nejvíc, tak já tam dám třeba tentokrát počet kusů, attached units, co se prodávalo s čím. Tady to právě nemám asi úplně doladěný. Což vidíte vždycky v tom průsečíku, kde se vám ta položka potká. Ale kdybychom se zaměřili třeba jenom tady ten řádek, tak vidím, k audiu se koupilo ještě nějakých 32 milionů kusů kamer. Tam bude asi docela hodně duplicit a otázka, jestli se na to dá takhle zase koukat z pohledu té vaší produktové hierarchie. Takže pokud by to byly třeba šroubky, tak ten počet kusů units vám zase takovou velkou přidanou hodnotu z pohledu biznisu, co se kupuje pospolu, nedodá. Takže potom už by to bylo jenom o tom, když místo těch units tam dá třeba tu částku, attach sales XVAT, aha, mělo být obráceně asi. Takhle to mělo být, prohodil jsem jenom ty osy. Ve formátu bych si mohl nastavit drillování, ne drillování, ale velikost fontů. A drillování taky zaplé automaticky. Mohl bych přidat pár slicerů podle těch věcí, které bych chtěl použít jako uživatelský vstup a prostě postavit nad tím libovolný report, nad tady tím jednoduchým analytickým modelem. OK, tolik asi teda k tomu demu. Máme zhruba 3 minuty. Takže abych to zhrnul celý, tak analýza nákupního košíku si myslím, že je docela zajímavý problém, který řeší spousta firm, jaký k tomu používají technologie a jaký k tomu mají zdroje, tak to je potom na té firmě. Já jsem se snažil ukázat, že nepotřebuju k tomu žádný advanced nástroje, které jsou teďka hodně v módě, nějaký strojový učení, ale že jsem schopný vystačit s SQLkem a s reportem. Pokud to bude používat samozřejmě člověk, pokud bych tím chtěl krmit stroj, teoreticky můžu taky. Ty stejné struktury, které jsem si nachystal pro sebe, pro analýzu člověkem, bych mohl použít i pro analýzu strojem. Ale nemusím a myslím si, že tohle je docela replikovatelný model. Jedna z tabulka o prodejích, o těch transakcích, kde si akorát roznásobím řádky a pokud si přemenujete sloupečky, přemenujete si pole v reportu, máte to našroubovaný na váš biznis, teoreticky. Takže nechal bych teďka prostor pro vaše dotazy, tady k tomu řešení, případně v přednášce. Nikdo nic? Spokojenost uživatelů? Spokojenost uživatelů ještě dobíhá data testing. Ono, samozřejmě requirement bylo, mělo to být včera, ale... A proč se to takhle dlouho testuje? Něco? Tady ta přednáška byla vypisovaná asi před 3 měsícama, já nevím přesně jako dlouho. Pak se zazměnily projektové priority nějakým způsobem, měnili se analytici, kteří komunikovali s tím biznesem. A proces... Takže to netrvá tak dlouho, jako věcně to otestovat, tam přestali to testovat? Změnily se spíš priority na to testování, než že by to bylo tak náročný. Náročný, určitě. V podstatě už se to finalizuje. A co to teda je to data testování v tom případě? No, tak jestli ten select, který jsem napsal já, sedí na ten select, který napsal tester. Aby tam byla validace, že z toho mýho celého řešení nepadají špatné čísla. Takže neříkám, že se prodávali dobře sluchátka,
který se ve skutečnosti dobře neprodávají, tak veškeré ty kombinace, že moje všechny výpočty vracejí. Aby to, neříkám jako celý řešení udělal druhý člověk, ale aby napsal test casey, kde se ověří, jo, ty čísla sedí. A to jsou ruční test casey nějaký, nebo to automatizovaný? Máme to takový, máme to automatizovaný. Takže on píše proti tomu svoje selecty? Tester si proti tady tam jako se třeba napíše nějaký MDX dotazy, který mu vrací určitý čísla a pokusí se napsat svůj vlastní select proti SQL databázi bez nějakých mezivrstev nad zdrojovýma datama, kde zkusí pak porovnat, jestli mu to sedí na všech těch třeba úrovních té produktové hierarchie, protože těch je tam 7. Tak jestli to sedí na kategorii, jestli to sedí na podkategorii 1, podkategorie 2 a tak na úplně všech úrovních pro úplně všechny metriky, takže to testování je z časového pohledu náročný. A to je proces nějaký zavedený u vás? To máme proces, že... Každý report s tímhle jakoby projde. Že, no, jo. Přesně tak. A testuje se teda i ta vizuální, jako, protože jedna věc je, že se ty dotazy, tak to se zvaliduje a teď se tam blbě natáhne ten sloupeček. Jo, určitě se testuje i tohle, občas mě někdo řekne, máš špatně zrovna slicer. Já myslím, že jako... I třeba ty interakce se testují, že? Kliknu, no. Kliknu tady na ten slicer, mají mi reagovat který tabulky. Tohle všechno u nás testujeme, aby to šlo pokud možno ten koncem uživatelům bez bugů. Tak jo, pokud byste měli k tomu tématu ještě nějaké další dotazy, tak klidně můžete se tam za mnou stavit i po přednášce. Chápu, že tušíte oběd ve vzduchu, takže nechcete se ptát teď. Tady na mě máte potom kontaktní informace, kontaktní e-mail jiri@neoral.cz, můj Twitter login a můj web, kde potom pravděpodobně zkusím sepsat, nevím, kdy se k tomu dostanu, ale nějaké podpůrné materiály tady k té přednášce, včetně třeba na sdílení toho, co budu moct nazdílet. Takže ještě jednou děkuji sponzorům, že jsme tady mohli být a že můžeme jít na oběd a děkuji vám za pozornost. Mějte se.